čau, jak to jde? Jak se máš? Mám pro tebe dnes velmi fajn video, ale nejdřív jednu otázku. Potřebuješ nebo chceš teď nějakou challenge? Potřebuješ nějakou výzvu? Mám pro tebe 21 Day Grammar Challenge. Je to výzva na 21 dní, je to audio a videokurs. A co dostaneš každý den? Každý den dostaneš jeden e-mail, kde je jedno gramatické téma, kde je jedno video, tam jsou tři části, a taky jedno cvičení na psaní. Ale pozor, co je úplně nejlepší, že nejsi sám nebo nejsi sama. Pracujeme dohromady, pracujeme ve skupině, 21 dní každý den pracujeme dohromady, máme skupinu a máme taky Zoom meeting. Jestli se ti tento koncept líbí a máš chuť na 21 dní Grammar Challenge, co potřebuješ? Potřebuješ každý den 15 až 30 minut času a potom, za druhé, potřebuješ si koupit audio-videokurs 21 Day Grammar Challenge na www.slouček.com. No, tak těším se na tebe. A teď, to klouže. Teď je ráno a já jedu do práce a chci ti ukázat, jak vypadá moje cesta do práce, když nemůžu jet na kole, protože je zima, všude je sníh. Jak vypadá moje cesta do práce, když jedu autem? Tak jdeme na to. Jak vidíš, je zima. Je únor. Všude je sníh. A já teď jdu k autu. To jsou moje boty a punčochy, protože mám na sobě šaty. Musím obejít dům, protože auto je vzadu za domem. Musím sejít schody. Tady je moje milované červené auto. Je celé zamrzlé. Proto nejdřív nastartuju motor. Nastartuju auto, pustím teplý vzduch, pustím vyhřívání, protože jsou minus 4 stupně. I přední sklo je zamrzlé. A tak si vezmu škrabku. Pokud žiješ v Česku, víš, že škrabka je důležitý nástroj na každou zimu. Se škrabkou každé ráno škrábu auto. Škrábu. No, moc to nejde. Celé auto je zamrzlé. A tak, počkej, chvíli počkám. Nefunguje. Chvíli počkám a potom už to jde. Když je auto trochu rozmrzlé, je jednodušší škrábat. Tada! Auto je rozmrzlé. Potom musím otevřít branku. Sundám zámek a otevřu branku. No a teď auto může vyjet ven z branky. Auto couvá. Auto jede ven z branky a protože
Bydlíme v kopci, jak víš. Docela to klouže. Ojojoj, klouže to. Potom nastoupím do auta, kde je můj batoh. Tady je můj růžový batoh. A hurá, jedeme z kopce dolů. Je to docela terén. Jedeme lesem. Ale milujeme to tady. Milujeme život v lese. Bydlíme navíc kousek od řeky. A proto jsou procházky moc příjemné. Když máme jenom krátkou chvíli nebo málo energie, můžeme jít na krátkou procházku podél řeky. Potom jedeme městem. Jedeme po kolejích šaliny nebo po kolejích tramvaje. Jedeme kolem kostela, stěrače stírají. Jedeme taky kolem zastávky. Naproti jede autobus. Tady jedou naproti dva traktory. A už jsou tady čtyři pruhy a semafory. Naštěstí máme zelenou. Teď musím vystoupit z auta. Nesmím zapomenout batoh, zavřít dveře a tada! Přijela jsem do kanceláře Slouček. Musím naťukat kód, který mi otevře dveře, a já můžu vejít dovnitř do budovy. Zavolám si výtah. A když výtah přijede, kuk, ahoj, to jsem já, zmáčknu tlačítko a jedu do třetího patra. To je třetí nadzemní podlaží. A dveře se otvírají. A tady musím otevřít další dveře. Musím naťukat kód a jojo, tady je Otis. Možná znáš Otis. A moje kancelář je tady vpravo. Teď musím odemknout kancelář. Odemknout klíčem. Musím odemknout klíčem kancelář a jsem v kanceláři. To je moje milovaná kancelář. Jo, a taky nesmím zapomenout klíče ve dveřích, že ano. Teď musím rozsvítit světlo. Teď je rozsvícené světlo. Potom musím zapnout topení, protože je tu zima, je pondělí. A pak si jdu udělat překapávanou kávu. Musím nalít vodu do kávovaru. Hodně vody, protože chci hodně kávy. A potom musím zapnout kávovar. Zavřít a zapnout. No a potom přemýšlím, co budu ten den dělat. Co musím dnes udělat? Za prvé musím trochu pracovat. Za druhé musím být veselá. A za třetí musím jíst. No a teď můžu začít pracovat. Máš taky nějakou ranní rutinu před tím, než začneš pracovat? A jak vypadá tvoje cesta do práce? Jestli máš rád Slouček, podívej se na Facebook, na Spotify, taky na Patreon, protože tam jsou fajn dárky. A pozor,
brzy bude hotová 21 Day Grammar Challenge. Tak sleduj slouček.com a měj se hezky, uč se česky a brzo ahoj, čau.